Dobrý den, ukažme si, jak pomocí aplikace Mergado vytvořit nový element v XML pro vyhledávače zboží. K čemu je to dobré? Ukážeme si vše na příkladu, kdy zboží.cz budu chtít hlásit cenu za proklik u každé položky právě v XML. Toto je velmi praktické, protože pomocí Mergada mohu tvořit různé skupiny zboží a jim velmi pokročilým způsobem nastavovat správné nabídky za prokliky. Tyto nabídky ovšem je potřeba zaznamenat do elementu max.cpc, který v XML nyní nemám. Pojďme si to tedy ukázat. V části pravidla klikneme na odkaz upravit elementy. V seznamu jsou nyní všechny elementy, které mám k dispozici a jak vidíte, max.cpc zde není. Tedy jej přidám. Nyní již v tabulce je, ovšem zatím není naplněn žádnými hodnotami. Tedy pokračuji zpět na pravidla a obvyklým způsobem mohu vytvořit pravidlo či sérii pravidel, které do elementu max.cpc vloží požadované hodnoty.